si udělal ten vlastně první chaty, oni jsou ty druhý, to je jak ona se to Prchandou hádala, to jsou nějaký Ukrajinci. Aha. Že tam mluvila ukrajinský a ten kluk taky byl tam na něj. Akorát, že jsem se proběh nahoru. Takže kdybych chtěl zápomít, tak by to bylo pokus, to nikdo se tam posadí. Vypadá na Ukrajince, tak bylo, to je šal. Kolik máme hodin? 19:41. Co? 19:41. Tak dobrý, ne? Jo? Je to odvedený a jako nebo aby nikdo koupí si to. Ani my už. No, jestli toho máš málo, tak můžeme chtěli. Kuba stejně není doma. Cože? Kuba není doma. On to stejně, to by se musela štípat a přebrát. Ještě k tomu naštípat, jo? Že vůbec platí víc. A jestli mě povídám. Když tak musím to naštípat tady, aby jsme jeli jak nemohli. Pak když to se udělá. Ukaž to. Ty pičo, kejsina. Dildomen se tady objevil, ty vole. Bacha na dildomena. Hej, Zdendo, viděl jsem mrtvý psy. Ne, ani nechci. A proč si myslíš vždycky motat před auto? A tak Natála říkala, když se tam motá, ať jedem, vole, že ji nepřejedem. Tak jako... Ale se... Pičo, světla úhně zatáčí. Jedem. Za autem kar, byli jsme vlastně. A z jednoho auta se hulilo, což je tady. A kdy myslíš, že se tady to auto spraví? To druhý. Ty píčo. Kejsa! Ty píčo. Počkej. Jo, ber to. Ber to Bartoloměj. Ale vezmeme si to a sežerem to. Ještě to máme udělat, televinon. Teď jináme, ty kondeme. Tak jsi držák, jo? Držíš, vole, že mi to dopadneš. No, tak to vyndej, vole. Nechceš tam dát ten klacek? Dáme. Drž, že mi to vidíš. No držím. Pičo, mě to ujelo. No jo. Ty vole, mě to žere kost jak debilka. Dobrý. Dobrý, ale nedropuj to rychle, jo? Pomalu. Tak a drop. Mám vzít jedno. Co? Jako nevezmu. Ale hnusný. Ani vezmu, vole. To dám, vole, masakr motorovou pilou. Brn? Jdem za Matějem asi, no. S motorovkama. Jo. Dobrý nápad. Dobře, milá. To je bro nejlepší. To je nejlepší nápad, co? No, je no. Motorovky a skrabnou tam látky.
potřebuji asi jít sám tady přijde. Mhm. Píčo. Já se převléknu.